a pozveme našeho prvního hosta, kterým je Tony Havlík. Pane Havlíku, vy jste napsal knížku takového průvodce pro lidi, kteří by chtěli být případně bezdomovcema v Praze a popisujete vlastně život bezdomovců v Praze? Přesně tak. A jak jste to prostudoval, to prostředí, nebo jak jste se k tomu dostal? Už od malička vlastně, mě to nějakým způsobem fascinovalo. Ne, počkejte, a vy jste z Prahy? Já jsem z Břeclavy původně. Břeclavy. Mm-hmm. Tak tam bezdomovci možná nejsou vůbec. Jako, divil byste se, ale tam? Tam jsou všichni totiž. Tam nejsou jenom bezdomovci, tam jsou naprosto... No tak já myslím, že jsou všichni bezdomovci. Že to... Jsem se trošku vyděsil. Ne, ale tak vy jste z Břeclavy, přišel jste do Prahy a studoval jste jaksi problematiku těch bezdomovců, že jste je chodil pozorovat, sledovat, nebo jste s nima byl? Já jsem s nima i mluvil, nemálokrát dokonce. Mm-hmm. A tak nějak mě to jako zaujalo do té míry, že jsem si řekl, že bych možná o tom mohl něco napsat. A napsal jste takovýho průvodce, vy tam v tom podtitulu je, jak je to přesně? Je to, jak žít na ulici a užít si to. A užít si to. Užít si to. No a tak myslíte, že lze si to užít? No pokud do toho jdete s tím, jakože byste si to chtěl... Chcete si to zkusit? Jinak? Ne, já ne. Nechcete? Ne. Já jsem vám to chtěl nabídnout. Ne, tak já na to vždycky koukám s určitým soucitem i obavama, protože si myslím, že není tak těžký se do takové situace dostat. Určitě. Jak si možná někdy člověk myslí. A dokonce mě to několik lidí i popsalo, ten svůj příběh, ale tak vy jste s nima, mezi nima pobyl nějakou dobu? Mm-hmm. No, jak se to vezme? Já jsem jako, s nima mluvil velmi intenzivně. Vy jste za nima došel? Jo, jo, jo. A vlastně ta vaše knížka jsou příběhy taky? Jsou příběhy jako hlavních čtyř postav. Ano. Ivanu budeme mít brzo. Ano, tady. To jsem chtěl říct a jednou z těch hlavních postav je paní Ivana. Přesně tak. Takže jestli dovolíte, já ji sem pozvu taky, jo? Rozhodně. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ivana Zitová. Vy tu knížku máte? Ano, mám ji a to je právě Tony, co o nás psal knížku, kterou miluju, mám ji doma osobně i s podpisem. A jsme tady čtyři průvodci, Karima už znáte. Ano, ten tady byl. Vojta, bohužel, dej mu pán Bůh kouzem, ten nám umřel. Mm-hmm. Já jsem tady a tady je vlastně Hanuš, to je další průvodce. Aha. A tímto bychom vám ji chtěli darovat. Tak jako takový malý vánoční dáreček. A podepsali jste mě jí. Zatím ne. To uděláme. To uděláme potom. Všechno uděláme. No, ale paní Ivano, tak vy jste strávila jak dlouhou dobu na ulici? Když to mám vzít poctivě, tak od 14. Já jsem nikdy nebydlela. Vlastně prakticky 37 let. 37 let. Mhm. Ale teďko už nejste na ulici. Teď už nejsem. Vlastně od 2018 bydlíme. Vdala jsem se a jsem šťastně vdaná. No tak, jestli jste se 2018 vdala, tak si neumím představit, že byste byla už teď nešťastně vdaná. I když jde to. Ano, jde to. Měla jsem kdysi přítele, který mě vlastně omezoval, bral mi doklady, bral mi všechno. Jo. Teď si mě chtěl údajně vzít, nakonec z toho sešlo, že jo, jsme teď dobří kamarádi. Promiňte, ale můžete říct, samozřejmě stručně, ono za stolik času nemáme, jak se vám to stalo, že jste se dostala na ulici? Jednoduše, tak nějak rodina, nebylo to ejchuchu, to je napsané v knize, já nerada o tom mluvím, protože potom pláču. Aha. Ale začalo to vlastně, v těch 14 začala jsem strašně moc utíkat z domova, já jsem utíkala odšat. Já jsem utíkala prostě z dětského domova, vlastně z Kostomla. Furt jsem utíkala, ano. Vy jste byla v dětském domově teď? Ano, Kostomlaty pod Milešovkou. Jo. A takže nejhorší. Jste všude utíkala, až jste tedy... No a chytla jsem se party, začalo to alkoholem, což je metla života, že jo, a
prostě ten alkohol dokázal ze mě udělat tu trosku, co jsem byla. Promiňte, a oni tam některý lidi, kteří jsou naučí, říkají, že bez alkoholu se to tam nedá vydržet. Částečně je to pravda, nedá se usnout. Jo, protože vlastně akord v zimě. V létě tak nějak se to dá přežít, ale v zimě prostě je to vlastně uspávací prostředek. Mm-hmm. Jo, ale pak se to stane závislostí. A vy jste byla v Praze teda? Ano, já jsem v Praze, jinak rodačka Rakovník. No ale počkejte, vy jste říkala 27 let? 37. 37 let? Mm-hmm. Já byla ještě za totality, nás bylo 5. Čili vy byste mohla porovnávat i vývoj bezdomovců. Pozor, ale v komunismu to bylo velmi riskantní. V komunismu jsem byla první člověk, vlastně s těma 5, nebo možná jich bylo víc, to bych lhala, který poznal svobodu, aniž bychom museli cinkat. Jo, že jste to měla v předstihu, že jste byla na ulici. No ale tak v té době to bylo nebezpečné kvůli příživnictví. Ano, tu jsem taky měla, byla jsem několikrát zavřená, to jako za rvačky a za takovýhle věci. Vlastně tu příživu jsem měla, 203, že jo? No. Protože jsem měla hlad a ještě jsem nechodila takzvaně, to tam je taky vysvětlovaný teď. Počkejte, vy se mnou mluvíte, jako bych to měl nastudovaný, ale oni se na to budou dívat lidi, kteří to třeba nebudou nikdy číst, že jste nechodila. Co to znamená? No, jak bych to řekla? No, prostě nechodila jsem do práce a chodila jsem na takzvaný jako fáračky. To je to spouštění se? Ne, tohle je zábavnější, že jdete po sídliště prostě po černých konťákách. No spouštíte se do těch kontejnerů? Nespouštím se, já mám tyčku, mám vozejček a prostě hrabu. Hrabete. No a můžu vám říct, že mě to strašně zachránilo život, protože... Promiňte, a to jste dělala už v komunismu teda? Ano. Jo. A vy jste říkala, to nás bylo 5? To nás bylo 5, jenže poprvé mám takový zážitek, že mi ukazovali, Ivanko, ty máš ráda sejry a oni šli krásný kluci. A ještě tenkrát vypadala trošku k světu, tak jsem byla jak štros. Děkuju. Tak jsem byla jak štros, málem jsem dala hlavu do betonu a za týden to bylo moje taky. Takže za týden jsem začala fárat a zůstalo mi to do dneška, i když pracuju, bydlím, všechno mám, ale prostě neděle je moje. V neděli si... V neděli... Si jdete zafárat, jako? Popadnu vozejček, mám takovou tyčku, když je něco daleko, abych si to přiblížila a prostě je to moje celé. Ale ono podle teda určitých svědků, nebo aspoň co jsem četl, musím tam najít spousta užitečných věcí. Můžu vám ukázat příklad? No. Tohleto, kromě tohle prstínku, to jsem dostala teďkom, to jsou dva pejsci stříbrné, to jsem dostala teďkom k narozeninám a snubáku. Všechno z konťáku, tyhle jsem našla včera. Tyhle jsou, a ještě jdou? Jo, bohužel. A tady takhle se jako... No jo, tak vy jste opravdu nazdobená, čili to všechno je vlastně vyfáraný. Ano, vyfáraný, tak nějak, jak se říká v Ostravě, že jo? A promiňte, a vy říkáte, že jste vdaná, a vy když jdete fára, tak co pan manžel na to říká? Manžel je buď to v posteli ponoční a těší se, co přijdu, přinesu. Co přinesete? Protože on... Jaká bude vejslužka? Mám vám od něj moc pozdravovat, má Děkuju, vás rád. Tak to mě těší. A on totiž strašně miluje vepřový. A Tony, jak vy jste přišel třeba tady na paní Ivanu? Vy jste dostal tip nějaký? Nebo? Já jsem dostal právě přes organizaci Pragulik. Aha. Tak jsme poseděli párkrát a nejenom jste, párkrát. A... Jo, tak jste se dozvěděl nebo dostal tipy na... Tak ona se z toho stala průvodcovská činnost teďko pro ty zkušený. A vlastně vám to teda pomohlo se z toho dostat? Ne, mě pomohlo Tereza Jurečková vlastně, Pražské kreativní centrum, kde dodnes pracuju. Už jsem se vypracovala tak, že teď jsem vedoucí vrátnice, mám pod sebou lidi. Mm-hmm. A prostě dostala jsem se s tím, jsme seděli na hlaváku a Tereska, oni rozdávají jídla a tyhle ty. Tak my jsme si jako řekli o jídlo, oni nám to dali a pak já jsem začala z ničeho nic, protože to už jsem přestávala pít. Tak já jsem prostě dostala nápad, jestli neví o nějaký práci a Tereska si vzala ode mě číslo, pak neboštík tadyhle Vojta Fiedler mi zavolal, no a 2. listopadu 2017, od té doby tam pracuju. A co umíte? No, hlavně se podepsat. Jo.
No ne, tak umíte tam nějakou evidenci tam děláte? Musím, dělám služby vlastně. Aha, rozpis. Všem, rozpis na každý měsíc. Ano. A pak teďkom dělám vlastně ty vouchery na ty prohlídky. To rozesílám a posílám i trička tyhle ty. Je Petr a vlastně tenhle ten Standa. Takže tyhle ty trička rozesílám a strašně mě to baví a miluju to tam. Ona velká část společnosti na lidi, jaksi bezdomovce, kouká, že jsou to lidi, kteří nechtějí pracovat. No, většina tak... jo, ale oni nevědí třeba, že ty lidi chtějí, ale potřebují k tomu pomoc, tu motivaci. A já tu motivaci dostala, já myslela, že taky, že vydržím jenom třeba 2 dny, že se vrátím k alkoholu, protože jsem alkoholik. No. Ale do dneška nepiju. Ivana Zitová.